Krásný dobrý den, vítám vás tady dneska u nového dílu, tematicky z naší půjčené kuchyně. A tematicky, protože dneska se budeme bavit o kvásku. A možná, tady ten díl zakončíme receptem. Nebude to ovšem recept na chleba, protože chleba peču tak 3/4 roku a ještě to prostě potřebuje jako doladit. Není to ještě úplně ono. Sice je jako fakt chuťově výborný, myslím si, že opravdu tu chuť jako celkově máme vyladěnou, má různý ty očka, tady všechno to, co jako má mít, ale jedno mi tam chybí. A to ještě, že to není taková tak krásná bakulka. Není to samozřejmě rovný disk, ne, ale chybí tomu ještě takový jako pořádný kopeček. Takže k tomu receptu se třeba postupně dopracujeme, ale nebudu tím začínat. Já třeba, co jeden z důvodů, proč jsem jako byla taková nejistá z toho, jestli začít s kváskem, bylo i to, že jsem nevěděla, co vlastně s tím odloženým kváskem. Takže to budou ty recepty, které tady se budou objevovat. A k tomu se teda dneska dostaneme asi k našemu nejoblíbenějšímu receptu, který dělám. Já jsem chtěla péct domácí chleba už jako fakt strašnou dobu, možná jsme ještě ani neměli děti. A pak jsem jednou zkusila si založit kvásek, to už si myslím, že byla dcerka, a snad po 2 dokrmeních mě jako chcípla. Teď už zpětně vím, že to bylo moukou, ale tehdy jsem to brala jako strašný znamení, že jako ještě nenadešel ten čas. Budu tady nakukovat s kluci za oknem, tak abych je na ně viděla. Takže jsem se dostala spíš k pečení jako chleba z droždí, nebo pak jsem objevila, že existuje i kvásek v pytlíku, takže to jsem používala. A pořídili jsme si vlastně pekárnu, takže jsme tohle střídali jako domácí z pekárny nebo nějak kupovaný. A teď teda jako pekárna jede pořád stejně, protože zbožňuji jako kynutý těsta, ale nebaví mě moc s tím jako kynutým těstem patlat. Takže na to využívám na pekárnu dál. No a taky mi vždycky jako ty recepty přišly děsně složitý. Jo, jako celý ten proces, jako aby to jako se spojilo a přišlo mi to jako děsná práce na celý den a podle toho se jako řídit čas a prostě celkově v těch postupech jsem se ztrácela. Takže to byla druhá věc, co mě tak jako odrazovala. No a pak asi nadešel ten správný čas. Věří na znamení jako já, tak to tak asi bude brát. A loni v září jsem měla seminář na nošení dětí a tam jsme se s paní sedli a najednou jsme se jako bavili o tom, že ona peče kváskový chleba. A já jsem jí právě říkala, že bych chtěla začít taky, ale prostě nevím vůbec, jako kde začít. Nevím, jak se s tím poradit, přijde mi to prostě děsně komplikovaný. No a řekla mi, že to je blbost, že jako to není tak těžké, jak to vypadá. Poslala mi vlastně stránky, z kterých ona čerpá, ty pak jako dám do popisku, protože mi to přijde takový od nich asi nejjednodušší, takový jako fakt napsaný po lopatě. A druhý den mi dovezla kvásek. A už to jelo, řekla mi, kterou mouku dochucovat nebo dokrmovat a že už ten kvásek má asi rok, takže už můžu rovnou začít chlebem. No, první chleba byl fakt odporný, jo, to se vůbec nedalo, bylo to kyselý, bylo to takový zgrclý, byla to úplně totální tvrdá placka, takže ten rovnou letěl. Druhý chleba už jako byl pořád jako placka, ale chuťově už to bylo trošičku lepší a už jsem jako říkala, Maria, proč zase já, proč mě to nemůže jít a proč jako, že už na to prdím, že to dělat jako nebudu, že mi to nestojí. No, na což můj drahý manžel vždycky ví, co říct, tak mě řekla, jako kdyby takhle to vzdávali všichni, tak ani nesvítíme světlem doma. Jo, takže jsme pokračovali dál a teď jsme se dostala jsem se do toho, že peču, myslím, 2x, 3x týdně a v každé té várce mám 2 chleby. A kompletně jsme teda přestali kupovat chleba z obchodu, to už jako musí být, že jsme třeba extra nemocní nebo něco, že koupíme chleba. No a to byl vlastně jakoby ten důvod, proč jsem s tím chtěla začít, protože my jsme jako hodně pečivoví. Zbožňujeme prostě chleba, rohlíky, dcerka zbožňuje, já teda od té doby, co jako se narodili kluci, tak jsem se zase vrátila k rohlíkům, ujedla bych se jich. A i toastový chleba, prostě celkově jako pečivo fakt zbožňujeme. A já jsem chtěla, aby jsme měli pořádný pečivo, jako fakt kvalitní.
abych věděla, co v tom je, že když se někdy podívám jako na složení těch chlebů, tak mi to přijde fakt jako hnus. Často je to prostě různý ty dochucovadla a tady takový ty plnidla, já nevím co všechno. To, co prostě v pečivu fakt jako nechcete. Takže jsem chtěla, aby jsme jedli kvalitní věci, když ho jíme ještě tolik. A zrovna ten kláskový chleba byl jako skvělý na střeva, takže to byl první důvod. Na druhý důvod vznikl už v té době, kdy jsem s tím začala, a to je, že mě to děsně uklidňuje. Jako celý ten proces, když už víte, jako co a jak vypadá jako rozkvás, kdy začít, a kdy pak jako stočit do ošatky. A pak ještě, když jako tady ten proces zakončíte tím chrupavým, výborným, teplým chlebem. Dobře, tak vlažným, nemůže si krajet teplý, ale namazujte máslem. Miluji, fakt jako miluji kváskový chleba. Celý ten proces mě prostě strašně uklidňuje. Jo, takže i když jsme třeba nemocní, a není to teda jako nemoc, že bychom jako nemohli vylézt z postele nebo něco takového, tak i tehdy peču chleba, protože v tom chaosu a v té náročnosti, té nemoci třeba celý to jako to překládání a tady to je strašně uklidňující, je fakt jako uzemňující. Na nic jiného se nesoustředím, než na to prostě stočení, překládání. Takže pokud to váháte nad tím, váháte nad tím, jestli začít kláskovat, tak neváhejte, puste se do toho. Pak to vypadá hůř, než to ve skutečnosti je. Jo, stačí jednou, dvakrát třeba, než pochopíte ten proces, jak to třeba různě vypadá. A pak už si budete říkat, jako proč jsme nezačali dřív. Věřte tomu. A jak jsem říkala na začátku, co mě taky trošku odrazovalo, že jsem nevěděla, co s tím odloženým kláskem. Protože každý den, dvakrát, ideálně, pokud nezapomínáte jak někteří, v létě to může být až 3krát kvůli teplotě, tak dokrmete klásek. A jelikož málo kdo asi bude péct třeba jednou, dvakrát chleba denně, tak máte odložený klásek. A ze začátku bohužel, jako jelikož jsem fakt netušila, co s tím, tak se i hodně toho vyhodilo. Teď už jsem teda v té fázi, kdy už čekám, až to budu mít dost, abych mohla konečně něco upéct. Tak, protože třeba na internetu hodně u nás to je, že jsou hlavně krekry, tyčinky a tady toto. A když chcete nějakou buchtu nebo něco, tak spíš se říká, jako tam přihoďte třeba lžícu do každého těsta. Což je jako super. Občas to taky dělám, jako do čehokoliv frknu do lívanců, prostě všude možně frknu lžíci klásku. Ale třeba když jsem zkoušela perník poprvé, tak byl takový jako krcnutý, takový, nebyl vůbec dobrý, nebyl ani jako vzhledově vůbec pěkný. Protože prostě záleží občas trochu i na těch surovinách, na těch porcích. Takže to je to, co bych se tady jako tomu chtěla věnovat občas. Nebude to asi nic jako extra pravidelného, ale určitě bych tady chtěla sdílet i nějaké recepty, abyste si to mohli vyzkoušet. V zahraničních blozích tak toho uvidíte fakt jako mrachy z odloženého klásku, ale oni ten klásek mají jako trošku jiný. Takže když jsem zkoušela něco podle toho, tak to fakt jako nedopadlo, jako roztýkalo se mi to, nebylo to na naše poměry, řekněme. Takže pokud váháte s kláskováním, tak určitě se do toho puste. Existuje klásková mapa, myslím si, že i některé pekárny vám možná třeba za nějaký poplatek dají kousek klásku, abyste mohli začít. Takže určitě se do toho puste. Stojí to fakt jako za to. Tak jo, kdybyste měli nějaké otázky, co bych mohla já odpovědět, určitě napište dolů do komentáře. A teď už začneme s naším nejoblíbenějším receptem, což jsou čokoládové kláskové muffiny. A jsou naprosto fakt jako dokonalý. Už jenom za to stojí začít s kláskováním nejen chleba, ale i ty dobroty, co máte z těho odloženého klásku. Tak jo, mějte se krásně a zase příště. Pa!